Rybománie. Místo pro všechny rybomaniaky. Ahoj rybomaniaci a speciálně samozřejmě ahoj patroni. Já vás vítám u prvních zpráv Rybománie, které jsou pouze pro vás. A teď si vemte, že prostě si chytáte a najednou vám se rozezvoní telefon a volají vám hasiči, hele, přijďte si zpátky, potápí se vám auto. A oni tam chytali. A on tam chytal s nějakým týpkem. Údajně, mimo to video, mu ten týpek říkal, hele, já bych ty ruce do vody nestrkal. Podle deníku není úplně jasné, o jaké ryby jde a odkud přicházejí. Pravděpodobně z Marsu. Protože pokud tam tyhle kvóty budou, tak to bude znamenat, že bude existovat nějaký zákon, který bude jasně stanovovat, kolik rybáři můžou maximálně vysadit do vody amura, sivena, struha duhovýho. Jo? Ten otevřený dopis se týká toho, že tito lidé, těchto 12 biologů a zoologů, by chtělo a apelujou na ministra zemědělství, respektive na ministerstvo, aby došlo k úplnému zákazu lovu na živou rybu. Jsem si naprosto jistý, že teďka se mnozí z vás chytli za čelo, ušklíbli něco takového, co jsem udělal já, když jsem si to četl. Dvě věci, které jsou absolutní nesmysl v tomhletom úryvku textu. Vůbec nechápu, jak si někdo může dovolit říct, že my chytáme ryby pro zábavu. Srovnávat vnímání bolesti ryb s teplokrevnými zvířaty je spíše produktem z dílny nějakého ultrazeleného spolku, než seriózní vědy. Rybománie. Místo pro všechny rybomaniaky.